Cesta za mapou. Vyšel ven, tak kudy jen půjdou. Alisa řekla, že by šla doleva. David dal na její radu. Šli opatrně, ale rychle. David dával pozor, jestli nejsou někde pasti, nebo jestli náhodou nezahlédne nějaký les. David se už netahal s celou taškou zbraní, ale nechal si jen devítku. Když přišli přes pár ulic, řekl David, že to je stejně všechno na hovno. Alisa se ho zeptala proč. Nevím, kde je Mejsnovo ulice, zastěžoval si. Jsi pěkně daleko od domova, řekla mu Alisa. S autem bychom tam byli za 10 minut, ale pěšky, pse, dodala ještě navrch. Takže auto, řekl David. Šel k dodávce a vysklil sklo. Otevřel dveře, nastartoval a tak, jak to viděl ve filmu. Tak kudy? Zeptal se Alisy David. Ticho města přerušil řev motoru. Alisa mu radila, kudy kam. Mejsnova ulice je přivítala bludnými přiludy. Tito duchové nebyli nepřátelští, jen zmatený. Chodili sem a tam. David vylezl pro jistotu z auta. Alisa mu řekla, že na něj počká v autě. David vyšel a procházel mezi duchy, který ho prosili o milost. Asi po 20 metrech se ozval výbuch. Davida to odhodilo a ten jak dopadl, tak se otočil a zjistil, že vybuchlo auto, ve kterém seděla Alisa. A, Aliso, vykřikl David. Běžel k autu a to bylo úplně, ale úplně na padrť. Z auta doopravdy nic nezbylo, jen hořící trosky. David jen poděkoval a řekl jí s Bohem. Otočil se a pokračuje dále v cestě. Konec prvního sešitu. Kapitola 7. Mapa nalezena. Záchranná mise začíná. David ušel zhruba 100 metrů a tam našel konečně vysněnou mapu. David si mapu prohlédl a sundal seznamovatele. Aha, takže ten les je na druhé straně města, řekl si David. Měl před sebou zhruba 7 kilometrů po svých. To není moc velký město. Budu to muset vzít do přístavu a doufat, že tam bude loď nebo alespoň člun. No a teď už zbývalo jen vydat se na cestu. David kráčel městem, plný odhodlaný zvítězit nad obludami, které mu unesly rodinu a přátelé. Občas se musel porvat s nějakou příšerou, kterou musel zabít. Nyní se nacházel na mostě přes řeku, ale tento most nebyl zrovna v nejlepším stavu. Pomalu a opatrně kráčel po mostě, aby se náhodou nepropadl. Bohužel šlápl vedle, zrovna tam, kde to bylo nejvíc rozbitý. Tak se propadl a spadl do ledové řeky. Plaval, dokud nedoplaval k domu u mostu. Vylezl po žebříku a klepal se zimou. Vylezl a chtěl do tepla. Kdyby byla jen zima, do ty klády ještě mrholilo. Rychle utíkal po druhém mostu, rovnou do Rexovo ulice. Tam se nachází několik paneláků. David vlezl do jednoho z nich a hned makal do prvního bytu. Jednoduše vyrazil dveře a hned se začal svlékat. Když po 5 minutách našel ručník, aby se mohl utřít, vyndal mapu z kapsy, aby ji dal usknout. David pocítil únavu, tak si vzal 2 peřiny, které našel, a že se na chvíli schrupne. Ale opak je pravdou. Usnul alespoň na 10 hodin. Když se probudil, byla už tma. David prohlédl všechny skříně a vzal si na sebe čistý, teplý věci. Hned se cítil lépe. Ovšem, čím díl trvala jeho snaha o záchranu celé jeho rodiny, tím stále více myslel na to, že to je zbytečné. Ale za pokus to stojí. Vyšel z baráku a vydal se Saigonovou ulicí. Na tržnici vládlo ticho. Akorát, že David měl pocit, že ho někdo sleduje. Otočil se a viděl sám sebe, jako by se viděl v zrcadle. Jeho podoby známu byla hrozně podobná. Až z toho šel strach. David se jen zeptal, kdo jsi, ovšem odpovědi se nedočkal. Stejně rychle, jak se přízrak objevil, tak rychle zmizel. David jen poprosil Boha, ať je všemu konec. Avšak šel dál. Když došel na konec Saigon Street, tak se dál doleva. Nyní se nacházel u přístavu. Varoval jsem tě, ozval se strašný hlas, jako by odnikud. David se jen lekl, ale odhodlanost zachránit rodinu byla větší než strach.
Nyní byl konečně u přístavu. Vyšel pomalu na molo a začal hledat člun. U přístavu se nacházelo i nějaké skladiště. Na dveřích byl zámek. Davidek chtěl šetřit municí, tak do zámku mlátil revolverem. Zámek se otevřel. David sundal zámek z petlice a vešel dovnitř. Ve skladišti se nacházela zatracená spousta věcí. Použitelných i nepoužitelných. Asi po hodince našel to, co hledal. Nafukovací člun. David si hned člun přivlastnil. Po chvilce našel i žabku a na nafouknutí člunu. A člun nafoukla. Vzal pádla a vydal se na cestu po přehradě. Položil člun na vodu a už mizel v mlze. Pádloval tak rychle, jak to jen šlo. Při cestě si říkal, co všechno změní ve svém životě. Pomalu, ale jistě se blížil ke svému cíli. V dálce se už objevovaly stromy a silueta lesa. Když už byl u lesa, zjistil, že je obehnaný plotem. Chytil se plotu a vylezl po něm. Přelezl ho a seskočil. Otočil se čelem k temnému lesu a srdce mu bušilo strachem i radostí. Ale David byl vůči snitrsům v nevýhodě. Jednak proto, že tenhle les vůbec nezná, a ta druhá, horší část, je ta, že nikdo neví o pokusech, které Williams nezákonně prováděl. David se vydal vpřed. Šel tam, kam ho nohy nesou. Když už byl nějakou dobu v lese, našel cestu. Byla to spíš pěšinka. Uvědomil si, že k tomu baráku cesta nepovede. Sešel z cesty a vydal se hlouběji do lesa. Všude tma je v pytli. Až na malé světýlko, které vycházelo od někud z dály. Šel opatrně za světlem. Nyní se nacházel asi 20 metrů od objektu. Byla to vila Williama Snitterse. David šel potichu, aby ho náhodou nikdo neslyšel. Dojít k vile nebyl tak velký problém. David dal ucho ke dveřím a jen zaslechl. Dejte ruce pryč, prase. I hned poznal, že to je hlas Petry. Když to vypadalo, že tam nikdo není, otevřel opatrně dveře. V pantech to zaskřípalo. Vstoupil do domu. Tak, další kapitola je za námi, přátelé.